tanečnice, vypravička. Nebo Doupovcová. Není vám horko? Ne, trochu, no. Jste na to zvyklý, ne? Tak jo, v těch hlavách bývá ještě hůř. Brnkačka. Brnkačka, jo. Ukážeme jednu z takových už téměř, je to soutěžní kategorie, než jmenuje se to sníkat. Je to jeden z velmi složitých tanců, ale myslím si, že tady ten tanec si velmi užijete na pohled.